práci s tabulkami máme rozdělenou v podstatě do dvou částí. Máme ten editor tabulkových dat, takže tady vždycky na tu tabulku, na kterou jsem nakliknut, tak ji můžu editovat, můžu provádět různé transformace, můžu použít vytvoření nějakých deskriptivních statistik, je tady třeba histogram, můžeme tady počítat nějaké matice, podobnosti, vzdálenosti a můžeme kreslit grafy. To je tady první věc. Druhá věc, která nás samozřejmě s ohledem na tento program zajímá více, jsou statistické možnosti, ty jsou všechny tady. Takže máme tady ordinační metody, vybarvené jsou ty, které pro daná data mají smysl s nimi pracovat. Že jo? Pro ty ostatní, které tady jsou, tak potřebujeme vždycky ne ta data databázová, ale potřebujeme matice. Jo? Takže tam bude třeba si to potom přepočítat, že budete chtít ty věci další. Takže máme ordinační metody. Máme tady možnosti zvukových analýz, diskriminační analýza, pak jsou tady nějaké další možnosti pro statistické zpracování. My jsme o tom mluvili, že nás budou primárně, proč tento program budeme používat, tak jsou tady možnosti provádění RDA a CCA, které statistika neumí. A další věc je, že tady je mnohorozměrné škálování, které má metrickou i nemetrickou variantu, tu nemetrickou statistika nemá. Ovládání si ukážeme na příkladu nejprve PCA, takže kliknu na PCA, jenom tady můžu zkontrolovat, jo, jedu PCAčko na druhy, stahuje se to PCAčko k tomu, k té tabulce, se kterou jsem pracoval. Tak, první věc, data, se kterými pracuji. Jestli budu pracovat se všemi případy, anebo ne. Samozřejmě máme to připraveno tak, že se všemi případy. Mám použít všechny proměnné, nebo ne. No, takže tady se dá nastavit, kdybych tam nějaké neproměnné chtěl vyhodit, tak s nimi nemusím pracovat. Tak, co se týká zahrnutí, tak můžu zahrnout buď to všechny hlavní komponenty, anebo můžu vybrat počet. Necháme všechny. Mohu nebo nemusím používat standardizovaných záležitostí, nechám standardizované. Můžu použít to PCAčko jako faktorovou analýzu, můžu udělat rotaci. Nechám to na PCA, takže nechám v tomto nastavení. Pak vždycky u těch analýz je ještě tady set output, to znamená způsob, respektive formy těch výstupů, co všechno z té analýzy má vycházet. Takže tady necháme jenom ty první dvě, u těch dalších to bude samozřejmě potom to bude více. Takže dám OK. Tak, výsledek jsem je vypočítal a jsem na té kartě manažera analýz. Mám tady v ordinacích tedy PCA. Když na to dvakrát kliknu, tak mám tady tři výstupy, ty, které jsem zadal. Je tady ten textový výstup, to je to, co se mi zobrazuje v tomto okně. Tady se můžu podívat, kdy mám tady ty jednotlivé hlavní komponenty, mám tady hodnoty vlastních čísel, mám tady vysvětlenou variabilitu těmi těmi hlavními komponentami a tady je to kumulativně vyjádřeno, takže vidím, že prostě ty čtyři jsou suverénně nejdůležitější, z nich samozřejmě suverénně nejdůležitější je ta první. Tak, mám tady faktor loadings pro ty proměnné a tady mám hodnoty pro jednotlivé případy. Že mám tyhle ty tabulky, když na to kliknu, tak mohu to vyexportovat, mohu to smazat, jo? Takže s tím jde udělat různým způsobem. Pokud si to chci někam skopírovat, dám write text file a dostanu se k těm datům. Kromě tedy editování těch jednotlivých nástrojů, které tady mám, respektive výsledků, které tady mám, tak mám možnost ještě tvorby plotu, to znamená grafu. Tak, v podstatě jsme si všechno ukazovali, to znamená základem samozřejmě pro posouzení je scrplot, takže se podívám, jak to vypadá s těmi hodnotami vlastních čísel, těch jednotlivých hlavních komponent. Takže tady mám tedy tu první vranou jako nejdůležitější. Dostal jsem se do grafik editoru. Vrátím se zpátky do manažeru, tady dám plot a můžu dát, že chci vyplot založený na korelacích.
mám možnost, jestli chci nějakým způsobem omezit množství informací, které v tom grafu bude. Pokud ano, tak tady můžu nastavit maximální, nebo respektive minimální hodnotu na těch osách, aby se mi tam zobrazovaly. Takže tím, co tady nastavím, čím vyšší hodnotu tady nastavím, tím méně těch méně významných proměnných, respektive objektů budu mít v tom grafu potom zobrazeno. Nechme tam všechny, takže dám OK. Můžu změnit název, tady si volím, kterou hlavní komponentu vůči které hlavní komponentě si zobrazit, a pokud chci ještě další 3D plot, když to tam budu ne dvě osy, ale tři, tak samozřejmě dám 3D a ještě si můžu zvolit třetí. My tam nedáme třetí, necháme první, druhou. A to, co je třeba zaškrtnout primárně, tak je show labels. To znamená, aby jsme tam měli popisky. Tak, dám-li OK, mě to hodí zpátky do toho grafického editoru, jo, a mám tam novou kartu, kde mám výsledek analýzy PCA. Mohu to vytisknout, mohu to exportovat do jednoho ze tří formátů, GIF, JPG, PNG, do těch míst. Dělat to nebudu, mám tady options. Tak, v těch mám různé nastavení toho grafu, takže primárně přijde mi to malé, jo, chci to udělat větší, samozřejmě nechám, aby to bylo proporční, a nastavuji šířku, dám-li OK, tak potom ten graf už mám větší pro tu vlastní práci. Tak, dál můžu přesunout, respektive zadat, že chci jiný rozsah os a zadat kroky, nechám to, jak to je, tak mi to vyhovuje. Pokud nechci tam zobrazovat mřížku, tak ji můžu odškrtnout. Pokud se mi nelíbí barvy, popisky, tak můžu, jo, si tady spravit, co se mi zlíbí, a dám OK. A mám tady teda kosočtverečky, které jsou potom modře vyplněny. Asi budeme si potom ještě hrát samozřejmě z labels, takže když dám labels popisky, tak tam můžu nastavit barvu, můžu nastavit velikost. Tak, titles, takže to, co ještě můžu nastavit, je tedy název toho grafu, název první a druhé PCA osy. Pro export potom ještě můžu to vyhladit, aby to bylo tedy, bylo to vyhlazeno, teď to vyhlazeno není, můžete se podívat na ty, jo, na ty čáry, které jsou udělány takto, když to vyhladím, tak potom jsou takové vyhlazenější potom pro ten export. Tak. To je PCA, budu-li chtít další analýzu, musím se vrátit do data editoru a zase zvolím ordinační analýzu, po PCA následuje RDA, takže dám redundantní analýzu. Nechám, aby se jmenovala RDA, víc to dělat nebudu, můžu ji samozřejmě přejmenovat. Tak, mám tady nastavení toho, která z těch databází je vysvětlovaná, která vysvětlující. Takže vysvětlovat budeme samozřejmě tu response, to znamená tu odpovědní, to jsou druhy, zajímá mě struktura druhů, a tou, kterou to budu vysvětlovat, tak budou samozřejmě ten N, to jsou ty environmentální proměnné. Zase můžu nastavit, jestli chci všechny komponenty nebo jenom některé. Mohu nastavit už teď, jestli chci standardizovat jedny a druhé proměnné. Samozřejmě musíme standardizovat ty vysvětlující proměnné, protože ty mají různá měřítka, takže ty 100% standardizujeme. Co se týče standardizace Y, to záleží na volbě situace. Máme tady set output, a když se na něj podívám, tak už těch možností, které tady máme, daleko více než u toho PCAčka. Zaškrtněte si všechny, anebo když samozřejmě víte přesně, co chcete, tak si zaškrtněte to, co chcete, ale pokud to přesně nevíte, zaškrtněte si všechno, dejte OK a proveďte. Tak, analýza byla provedena, je zase v ordinacích, pojmenoval jsem ji RDA. Když na to RDA dvakrát kliknu, tak tady mám všechny výstupy, ty jsou zároveň i tady. Když pojedu postupně, tak to je tady ten textový výstup, tady mám tady ty jednotlivé informace, které potřebuju, o těch 17%, je to stejný jako ta korelační analýza, co jsme dělali společně, jsme to dělali v statistice. No a tady mám tady potom další hodnoty, další tabulky, které
potřebuji k tomu, abych posoudil, jaká je vazba právě mezi těmi osami kanonickými a mezi proměnými, respektive objekty, které do té analýzy šly. Zase mám možnost u každé z těch položek s tím udělat, co chci, jestli si to chci uložit, nebo to chci použít potom pro další analýzy. Mám tady možnosti grafů, mám tady kanonické a nekanonické osy, nás budou zajímat kanonické osy. Máme tady možnost udělat, zase dáme show tables, graf pro lokality, stejně tak si můžu udělat graf, tady tenhle, to budou lokality, ale ve standardizované podobě, a nebo si můžu udělat graf pro ty proměnné. No, to je poloha proměnných v tom první a druhé RDA ose. Stejně tak samozřejmě mohu udělat mohu udělat show labels, mohu udělat grafy, které jsou biplotem. Mám tam tedy jak lokality, tak proměnné. Problém samozřejmě je, že v té analýze nemůžeme udělat stepwise, to znamená, máme tam všechny ty proměnné i ty, které nejsou statisticky významné. Tak, jo, takže zase pro každý z těch grafů, jo, tady mám na jednotlivých kartách, mohu si je postupně ukládat, nebo můžu ten graf uzavřít. Jo, princip toho grafického editoru a toho manažera těch analýz je odlišný a je třeba si na to potom dávat pozor při těch exportech. Mám-li hotovo, chci se k tomu vrátit, teď už to nemůžu dělat, tak dám uložit projekt jako. My to máme knihovny a dokumenty, a v dokumentech máme VEC, takže si uložím, že si udělám tady výstup 1. Takže dám si, že to je SPH, a dáme tomu číslo, dneska je 16, 12, kolik je dneska, 15. Dám Enter. Zapsáno, příště to můžu otevřít a budu s tím dále pracovat.